Takže ahoj, já vás vítám u další hry mého dětství a dneska si tady, vážení přátelé, zahrajeme legendární českou hru z roku 1999 s názvem Polda 2. Tady tato hra je vydána i vyvinutá společností Zima Software a je to teda druhý díl populární série adventur, jo, od této společnosti. Teďka mi tady běží vlastně intro, jo, jinak o co tady půjde? Půjde tady vlastně o to, že Polda Pankrát se po vyřešení případu zmizení dvou lidí ve vesnici Lupany, jo, dostává do metropole Marcias. Zde nejprve vyšetřuje požár hotelu, kde beze stopy zmizela hlavní kandidátka na mis, Claudia Ash, a poté se zabývá klonováním lidí v organizací DNA Revolution. Jo, jinak můžete slyšet, že hra teda má i český dubbing, jo. Keď se nám tady vole Petr Nárožný, jo, takže už nás to tady uvádí do děje. Je to docela, jako bych tak řekl, vtipná hra, nebo i lehce, jak se to říká, satirická, jo, je to teda 2D hra a většina postav má základ vlastně ve známých postavách umělecké či politické scény, jo, naráží se například na Lara Croft, Esmeraldu, Claudii Schiffer, jak jste možná už mohli poznat, jo, Billa Gatese, Davida Copperfielda, Michaela Jacksona, Lunatic, Pamela Anderson, Boženu Němcovou a tak dále, a tak dále, jo, takže dneska si tady společně zahrajeme zhruba takovou tu půl hodinku klasickou, jo, abych vám ukázal, jak tady tato hra vypadá, jo, jak se máte vlastně tady pohybovat, jak to funguje, jo, je to teda klasická adventura, jo, takže je to takové to klasické, že musíte sbírat předměty, jo, používat je na určitých místech, kombinovat je mezi sebou, nebo postupovat pomocí toho, že budete mluvit s různými osobami na ulicích, jo, takže tato hra má zhruba takových 6 herních hodin, jo, bych tak řekl. My se teda pustíme tady do té naší půl hodinky a jinak na závěr bych mohl říct, že ve hře je 38 různých lokací, jo, 45 postav a 160 použitelných předmětů, jo. A byla to ve své době druhá vlastně nejrozsáhlejší česká adventura, jo. Jinak tato hra vyšla i na mobilní zařízení pod názvem F-Som Cop, jo, což znamená nějaký úžasný policista. Takže my už se teda půjdeme na to vrhnout, jo. Tady mám nějaké nastavení, ale dá se tady měnit jenom muzika, zvuky a hlasy, jo. Já to tady dám, to tady trošku jakoby tak vyrovnám, jo, tu muziku tady utlumím, jo, a hurá do hry. Jinak safe je teda, že si to můžete uložit, jo, není to safe jako trezor. Tohle nemačkat nedělá vůbec nic, jo, samozřejmě kdo by to neskusil tady tohleto zmačknout, load je načíst, jo, a posádka je, že vám to ukáže vlastně titulky, kdo na tom makal a tak dále. Intro je to, co jsme teďka viděli. Takže my se už teda jdeme pustit tady do hry s tím naším Polu Pankrácem, vole. Ano, prosím. Jo, tady samozřejmě nesmrtelný Luděk Sobota, jo. Já ti říkala, nechoď, policajtu, musíš na to blbej. Když čemu tě nepustí, tak vezmeš vařit kafe. Jo, slyšíte v telefonu, vole, Marge Simpsonova. Kolik už si odpráskne vynek spoluobčanů, hoho. Tak mohla vypnout, tak asi žádnýho, když si ty stříkačce nedali patrony. Jo, jako tady ty hlášky jsou jako docela dost husté, jo, na tu dobu, jo. To byla dost taková, řekl bych, no to jsme si teda popovídali. Ne, no ne, že nehumánní hra, no, ale zase? Ahoj, Pankráči.
Ale že prostě se si nebral servítky tehdy, jo, takže... Takže, jakoby tady tuhle tu hru jsem měl velice rád, jinak tady tuto hru mám vlastně z DVDčka Počítač pro každého 6/2007, kde vlastně kromě tady hry Polda 2 a Polda 3, které mám vlastně tady z tohoto DVDčka, tak je tady i docela super hra první světová válka, jo, takže pokud byste měli někdy zájem, můžeme si to také společně zahrát, koukám tady na to, jo, co tady ještě máme, automat na kávu, jo, automat na krávu, to je jakýsi Dracula Wanted, jo, vidíte, že to je jakoby docela krásně okousané, jo. Takový voňavý kafe, Ale jedna kapsa prázdná, druhá až se ucho. No, nebo tak nějak přes, to bylo. Přesně tak to bylo, ty vole. Tak, prohledat šuplíky. Tak se podíváme, co tady Půjdeme máme. Se podívat, co tady máme, no. Pěkná nová bouchačka, odznak, klíč od cely a zánovní otvírák. Tak, všecko si to vzal, jinak když tady vlastně najedete nahoru, jo, tak tady je inventář, jo, počkej, jenom teďka nevím, počkej, hurá do hry, nevím, jak se má z toho správně výjíždět, jo, prostě se klepne, takže to si myslím, že by už mohlo být všecko docela, teďka nemám mail, tady nám to vypíše jakousi modrou smrt, kurňa, jo. Tak, tady máme krásné vole, tady jakýsi kopr, jo, to má být asi ten Copperfield, jo, tady s tímhle tím gulivárem, to je jakýsi homeless, vole, Sherlock homeless, tady jak máme jakéhosi policistu. Nazdar, Matěji. Proč tě holky nechtějí? Táče. Co pak proved? Ale no, místní chmaták, žádný velký SO. Jo, ten dubbing je super, jo, vole, tady nárožný, tady je krása. To chytli, ale zatím jsme ho nedostali ani k pořádnému to výslechu. Už nám pětkrát utek, no. Nevím, jak to dělá, no, hotovej to kaprky. Jo, přesně no, tak, ty vole. No, budeš mít teďka štěstí. Už teď vidíš, mám to posichrovaný. Teď mi nemůže to utýct. To máš posichrovaný, ty vole, ale já tady přece jenom ještě stáhnu tu muziku. Jo, bo ona tady hraje asi jedna a ta sama furt dokola, takže to nebude nic extra, jo, takže vymlátit minci, to je přesně něco pro mě, jo. Přískni do toho. A je venku, haha. No, a je venku, haha, ty vole. Co se vytáhl z jeho staré, ty vole. Tak, můžeme jít, vole, se tady podívat ještě na odpadkový koš, co si tak pamatuju matně, jo, jak se to... Je tu jenom kelímek a šlupka od banánu. Když už se v tom koši hrabou, tak si to... Samozřejmě, ty vole, to se může všecko ještě hodit, kurňa. Tady jakési fuck já, ty vole, nekrať. Tak, teďka si pamatuju, že se mělo jít, myslím, k šéfovi, nebo, jo, tady přesně, ano, k šéfovi, ještě se půjdu pojat, co nabízí tady tenhle Halo, ten bezďák. Pane, tohle není žádná odpočívárna. Já si myslím, že mu je to úplně užití, no. Halo, pane, tohle není žádná odpočívárna. Zdá se, že spí. Tak počkej, můžu ho nějak probrat, ty vole, velmi účinná zbraň. Můžu to tady dát na toho bezděláka? Nemůžu, ty vole. Kafe, to je jakýsi nůž. Šlupka od banánu, sekira, vole. Policejní odznak. Tak zkusíme to na toho bezděláka použít, ty vole. Ne, to nejde. Tak jdeme k šéfovi, ty vole. Jdu se tady podívat. Jo, to je krásný šéfík. Zdravíčko, majore. Tak jsem vás konečně přesvědčil o svých kvalitách. No, to určitě, ty vole. Že jste si na tu důležitou... Sedí tam, vole, za tím stolem, jak žaba na pramení. Pankráci, jedinou tvou kvalitou byla chřipka, kterou si nakazil celé oddělení. Polovina chlapů leží doma v horečkách a tou druhou polovinou si ty, takže mi nezbývá, než... No, to je dobré osazenstvo tady, kurňa, to mají dva policajty. Podívej se, je to důležitá záležitost. A já si rozmyslel, že to nemůžu svěřit někomu jako si ty.
No. To je v prdeli. A nemyslíte, že... Opravdu to nejde. No, a kdyby snad... Řekl jsem, že ne. Já vás chápu, ale podívejte se na to. Nepřipadá v úvahu. Dobře, a ještě jsem chtěl... vole, zakoktán jak domovnice, jak vole nemůže přečíst svoji váhu. Jo, dobře. Děkuju, šéfe. A kdybyste si to náhodou... Ven! Tak, najít klíče od auta, tady můžu vzít, ty vole. No, to je to úplně jedno. Sebrat šéfovu svačinu. Jedeš neřáde, fláká se to. No, tak to nemůžu, kurňa. Dobré. Tak mám tady, kde mám ty klíče od auta? Tady. Dobré. Co tady ještě můžeme prozkoumat? Podívat se na mapu se můžeme. Nemáš nic lepšího na práci, než tady vokounět? No. Teď už jdu porád. Porád, stl, ty vole. Jo, tady tenhle ten okoun ze zdí. Kurňa, tak jdeme asi na chodbu. Tady už nemám asi co jiného tu porábat. Jo, policajt, vole, tady spoutány, kurňa. Jo, ten chlap zase utek. Jo, ten dopadl, no. Tak já si vezmu tu kouli a to s dovolením. Si myslím, že to bude to úplně jedno. To je jakési WC hajzli, BIS tady je. Teď už si můžu promluvit s tím homelessem, ty vole. Haló, pane, on mi měl něco... nevíte, co se tu stalo? Zdá se, že... On mi měl něco dát, ale ten blbec. Počkej, co to je? Kofi, vole, Kelly Mac s kávou. Policista Pankrát, Servác, Bonifác. Haló, ne, nevíte... ty vole. Tak nevím, jak se měl probudit. Tady se on se měl nějak probudit, bo mi se zdá, že mi měl něco dát, ale to nevadí. Jo, takže... Teďka tady se mělo, myslím, osvobodit toho policajta, že... Tady z těch brýlí... A koukejme se, jakou pěknou nožičku jsme to dostali. No, přesně tak. A nožička se použije tady na tohle toho vyšperhání tohoto toho policajta, to si pamatuju. Tak, super. No. No, ten tady, vole, teďka stojí jako by nic, ty vole. Takhle přesně vypadám já v práci, ty vole, tam stojím. Celou dobu mě něco příšerně tlačilo v kalhotech. No. Je. Hele, nějaký klíček. Aha. Ten asi patří do toho. Ježiši Kriste, to je banda idiotů tady. Ať ty pouta můžeš aspoň použít, až na toho lotra někde narazíš. No, jo, já si myslím, že by ho, vole, spacifikoval líp než ty, kurňa. To jako potřeboval, no víš, moc o tom nemluv. Jako o té lekci, jo, no prostě máš to u mě a až teda něco, tak se stav za mnou v laborce. Snad, abych už vyradil. No, já si taky myslím, ty vole. Začalo to tady znít, vole, lehce buzeransky. Jo, takže jdeme ven, vážení přátelé, a možná se vám v hlavě už vyhrnula otázka. Můj sedmý smysl mi říká, že Copperfield daleko neutek. No, se tady půjdu promluvit tady s tímhle tím cápkem, jo, to je krásné auto. Tohle na mý práci miluju. Původně jsem chtěl být popelářem, ale ty se v těch odpacích tak často jenom odpory. Nejlepší je tady, vole, to okno v prvním patře zalepené na plastí, jo, a tam ta prasklina, vole. Pan hledaná osoba, ať ho nevyplaží. Spojená, vole, tam tím materiálem, vole, z Merkuru. Tak, a co teďka, vole? Pouta. Myslíte, že mám dát ty pouta na toho Šulina? Ne, to asi ne. Ty vole. Promluvit s výrostkem. Mládenče, neviděl jsi tudy někoho projít? Pěkný voz, starouši. To je dobré, ty vole. Jestli jsi tu někoho neviděl. Jo takhle, no tak to na mě musí pomalu. Jsem krapet nedoslejchavej, rozumíš? To určitě, tak vole. Tak viděl nebo ne? Což o to? Jeden chlapík se tu ochomejtal. Fešák to byl. A ten voz... Ježíš, co ty jsi nějaká, vole, modní policie, vole, že se staráš o nějaký vohos. Pravej tesil, pravej zelenej tesil. A ty jsi, vole...
Jo, počkej, tady tohohle toho Šulina, jo, já už vím, on se měl zamknout k té popelnici, ty vole, zamknout Copperfielda, jo, dějte se na to. Už jsme se dneska jednou viděli. Jo, ne v té pudlici, ty vole. Dá se, že na Ježiši Kriste, to jsem zapomněl. Něco jako zmizení otevřenou konzervou. No, přesně tak, ty tak vole. Kolega Matěj povídal, že si u vás předplatil kurz pro mladý kouzelníky a dočkal se pouze jedné lekce. Určitě mu udělá radost další. No, možná byste se chtěli zeptat, nebo by vás zajímalo, proč toto začínám natáčet od Poldy dvojky. Je to z jednoduchého důvodu, vážení přátelé. Jednak tady tohle toho Poldu 2 a Poldu 3 jsem měl vlastně na tadyhle těch DVDčkách Počítač pro každého. Jo, a Poldu 1 jsem do té doby nehrál. No a potom vlastně mě ještě minula hra Polda 4 a potom jsem zase hrál až z ABCčka v roce 2009, jo, nebo 8. 8 to vyšlo a 9 jsem to myslím hrál, nebo tak nějak, jo, tak jsem hrál ještě hru Polda 5, jo, vím, že teďka je 7 už na Steamu, ale třeba co se týká, tak 4 a 6 to mě úplně minulo, to jsem nikdy nehrál ani neviděl, jo, takže asi takhle. Jinak tady tato hra je stará tak, že se mi to při instalaci ptalo, jestli chci nainstalovat, vole, kromě samotné hry, která má asi 35 MB, tak tady tyhle ty soubory rozhovorů, jo, soubory hudby a soubory animací, jo, takže jsem to samozřejmě všecko nainstaloval, jo. A teďka se půjdeme tady pokecat zase se šéfem, jestli už nám teda přidělí milostivě nějaký případ, když jsem ho zatknul, tam toho Šulina, jo, promluvit si s majorem. Jo, vypadá, vole, jakýsi šéf, vole, mafie. Všechno ke mně donešlo, gratuluju, to bych do tebe opravdu neřekl. Ale tady se hned všechno rozkřikne. Víš, já jsem vždycky tušil, že v tobě něco je. Ve mě toho je, vole, jak v prdeli cukroví. No. A zkus se poptat toho tvýho čarifuka, jestli o něčem neví. Takovýhle ptáčkové. No, rozumím. No, rozumím, ty vole. Kecáš tady, vole, 9:05 zase. A 9:05. No, jen si dej, pane. Jo, teďka už. Jakou pocená... Prosím, říkal jsi něco? Ne, vůbec nic. Přesně tak, ty vole, teď už si tady můžu tu prochcanou svačinku vzít. Šéfe. No. Zatím jsem to jen trochu omezil. Takže, myslím, že takže cigaretky si, vole, vezmu taky. Jo, ještě tady jsem nějaké papíry, vole, tady číst, ale to asi nebylo tady, tak pojď se na mapu. Nemáš jo, takže na mapu se nemám dívat a klíče už jsem si vzal předtím, takže jdeme na chodbu, jo, teďka už půjde promluvit s tím homelessákem, debilním. No, to už zdá se, že spí, ty vole. Otvírá lahvi, kerímek, mince, šlupka od banánu. Ne, to nejde použít, ty vole. To nejde použít, kurňa. Cigarety, kurňa. No, ani toto nejde použít. Jo, bo vím, že ten bezjak mi měl něco dát, ale nevadí, ty vole. Takže, půjdeme asi zpátky, co si tak pamatuju, k sobě do kanclíčku. Jo, dáme si kafíčko, pěkné. Takový voňav... Počkej, tu minci mám, ty vole. Tak, mince. Vraž to tam. Takový... Tož kurňa, tak říkám, vraž to tam, do prdele. Tož, vole, policista, pan, no tak nebo mám dát nejdřív to kafe, vole, kelímek. No, tak to hovno dělá. Vložit kelímek, aha, otvor na kafe. Jo, to musíte tady přesně strčit. Jo, otvor na mince, jo, tak to se omlouvám, to musíme úplně přesně tam dát. No, tak dějte se. Pradědeček pražil kávu jen z nejlepších zrn. No, to byly takhle ty zrna, vole, z těch slepí, co to vyserou. No, strčil jsem si to, vole, do kapsy. To je super, ty vole. Tak, teďka se půjdu ještě pokecat. Nevím, nač bych se optal. No, já si taky myslím, nač bych se optal. Tak teďka se budeme podívat ještě, vole, tam do té laborky, jo. No, půjdeme se podívat tady za tím naším buzeranským přítelem, jo, jít do laborky, co nás tam bude čekat. Tak, co mi řekneš, ty Šuline? Přišel jsem se poradit.
Jak jsi no, asi už slyšel, jsi přišel poradit s tím pravým, kurňa. Schořel nějaký hotel a teď mám ohledat místo činu. Víš, nějak si ale nevybavuju, co si s sebou mám vzít. No. Tak to ti teda moc neporadím, ale můžu ti dát všechno, co tu zrovna mám. Ježiši Kriste, tož to ani, to ani nemusí být. To je no. Všecko. Jo, pitlík sátry, ty vole. Je tu táto? Lupa po tvým předchůdci. Super, tak ty vole. Tak snad už můžu vyrazit. No, už pochopitelně, můžu vyrazit. To jaká, vole, jakási matonka, smetina, na botě, vole. Co to je, kurňa, ta jakési srdce v lihu, koslivec. No, tak já si myslím, že můžeme opravdu už odcházet a vydat se teda autem někam teda do té prdele. Jít ven, kurňa. Tak, teďka nastoupit do auta, ti najednou zmizli, vypařili se tady, vole, jak prachy po výplatě. Kam chceš teď jako jet? Tož kam chci jako jet, nebo já se musím ještě, tož na ten případ, ty vole. Nebo to ještě, ježiši Kriste, já jsem to asi posral, musím ještě říct šéfovi o ten případ. Tak, promluvit s majorem, no. Šéfe, chtěl jsem vás požádat. No sice jsem ti nerozuměl, ale to jsi mi připomněl, no zaplatím nájem, koupím no, si nový auto. No, super, za 15 korun. Dobré, ale. Dobrý den, ahoj Pankrát. Zatím bou, tak proč za mnou lezeš? Už honem do práce, ale já nevím kam mám jet, ty vole. Nemáš, teď už jdu, ty vole, jak se teďka tady má, kam chci jako jet, no tuž ideálně vole tam, kde je ten případ, kurňa. Kam tu mám jít? Jo, počkej, já potřebuji zase ty klíče od auta. Tak. Ne, nepotřebuju, policista Pankrác. Kam chceš teď jako jet? No tuž, ty vole, to si tak pamatuju, kurňa, ale že to tak nějak se mi tehdy aj tady zadupalo, ty vole, že tady už není moc co, jak jít dovnitř, ty vole, tak půjdu se ještě pojet tady za roh, co tu bylo. To jakýsi Joker se tady hledá. No ta muzika už mě tady začíná docela srát. Jo, takže nevím, jestli za chvíličku nevypnu. Tak jít do BIS, ještě se půjdu povedat, co je tady. Jakýsi promluvit s baštou. Ty vole, jo, to je další. No ty vole, ten už byl takový tehdy. Myslel jsem, že byste mi mohli... Ježiši Kriste, my vole s tvrdým i, cože? Ty vole, to už je jak vole pošli, to už mi přišli také maily, pošli mi to, ty vole. Tak snad abych to zkusil jindy. Jinak tady tenhle ten bašta, samozřejmě, možná jste poznali našeho kandidáta na prezidenta, jo, Jaroslava Baštu, ale zajímalo by mě, kolik lidí, nebo kolik z vás Baštu, jestli jste ho předtím, než začal kandidovat vlastně na prezidenta, začal se ukazovat v televizi a vyblbovat se a tak dále, kolik z vás, jestli jste ho teda znali? Asi ne. Jo, takže... Nevím, co tady mám ještě porábat víc. Jo, tuž už tady máme tři prdele věcí, klíč od cely. Jo, co tady prostě mám, ale nevím teďka, co si mám teďka tady nevím. S tím počít úplně. Jo, protože tady jsem měl ještě ten bezďák, tu se s ním mělo něco dělat, no, s tím bezďákem. Ale... Ty vole, zdá se, že spí, ale nevím fakt, co se tady... Balík peněz. Ne, to na toho bezďáka neplatí. Takže zkusíme něco dalšího. Otvírák láhví, velmi účinná zbraň, cigarety. Jo, tady ty vole. Přečíst dokumentaci k případu. Ulici. No, a zrovna tady to někdo propálil. To si pamatuju tady tuhletu hlášku. Zrovna tady to někdo propálil, ty vole. Byl... Ale ona to je spálená ulice, jo. Prestižní volby. Neznámí pachatelé však hotel během akce podpálili a v nastalém zmatku unesli favoritku soutěže Claudie Ash. 21 let, 98
58-88. Ta se jim to ale vydatně naklonovala. Jediným světem... To jsou dobré hlášky, ty vole, tady v této hře, to mě vždycky, to mě teďka bavilo. Jinak je to teda Spálená ulice, jo, po vzoru samozřejmě Prahy, pokud znáte, jo. Kam chceš ty? Tuž kam chci jet, vole, do té Spálené ulice. Hotýlek. No, neznám. Dobré. Jediným světem... Kde mám začít? Tak já musím asi ještě k té mapě, ty vole debilní, jít se pojet na tu mapu, Ježíši Kriste, no. Tak, teďka se můžu pojet na mapu, kde to je. Nemáš, tuž, tak počkej, jak lupa, vole. Ne, tak já nevím. Nemáš nic. Já nevím, jak tam mám teda, jako, co s tím mám dělat, ty vole. Jo, to jakoby mi není tady teďka úplně přesně jasné. Jo, už vím, já jsem měl jít ještě dát to kafe tomu Copperfieldovi. No vidíte, že to není jakoby jednoduché, že fakt musíte zkoušet. A teďka, protože ze začátku se mi to tehdy vždycky zdálo, jakože to je dost, jo, těch 6 hodin. Jo, ale než to tady všechno vyzkoušíte, jo, tady, co máte dělat, jo, a kam máte jet a komu máte co dát, jo, a říct a tak dále, tak to fakt jakoby... Ale stejně to fakt jako trvá dost, jo. Hele, jak jste to poznal? Prej jsem měl zastupovat nějakýho kouzelníka, nebo... No dobré, prosím tě, že jsem se tu vymlouval, ty vole, jak malé děcko po vysvědčení. Takovýmhle... A jak jste se... To jsou tady, vole, zase historky z natáčení, jak se kdo kam dostal, kdo se kde jak posral, no, to už si říkal. Občas se mi stá... Stejně tě uteču. Ale bez námahy. Víte, stejnak jste se už chystal, jenom vám to nebudu komplikovat. Minulý víkend jsem se byl mrknout za klukama v ústavu a ochomejtal se tam takovej divnej týden. V jakém ústavu, ty vole? Hele, jsi byl v Bohnicích nebo pocit, co? Že ti prostě... Ne, jenom je ještě... Prosím, řekněte, kde najdu ten hotel. Ten Spálený hotel je ve Spálené... No, už jsem to říkal, kurňa. No tohle v těch mých lejstrech nepíšou, že schořela celá ulice. Já ti měl utíct. Ta ulice se jmenuje Spálená. Ten pocit, vole, když je zajatec, vole, inteligentnější než policajt, který ho zatknul, ty vole. Jo, to je opravdu super, to mě vždycky na tady téhleté hře bavilo, jo, takže my se tady dostaneme, jo, výborně, už můžeme odjet, konečně, vážení přátelé, tak, kde je ta Spálená ulice, vole, tady mám jakési brejličky, jo, běžte do, vy víte kam, takže jedeme do Spálené ulice, no, jo, tu si to ještě pamatuju, nevím, jestli jsem to někdy dohrál vůbec do konce, ty vole, ale... A ten hotýlek... Růžová budoucnost. Ježiši Kriste, vole, to zní jak název nějakého bordelu, ty vole. Spálená země je to, houby, růžová budoucnost. No, taky si myslím. Tak jít k baráku, ty vole. Ten si můžu promluvit s hasičem, ale ten mi tady moc toho asi neřekne. Pozor, žáby. Ježiši, kde to je? Tady promluvit se s prátkem. Nerad vyrušuju, ale neviděli jsme se někde. Hele, ruce pryč. Já jsem na ženský, jasný. Na ženský, jasný. Ale tuž samozřejmě, ty vole. Tebe bych nechtěl ani, vole, s pítlem na hlavě, ty hovado. Co se myslíš, ty šuline? Jo, strejda policajt, už si vzpomínám. Tak, občane, je ti jasný, co to tady provádíš? No tože, hnojí to tady, ty vole. Trestnej čin tady provádíš, tak. A já ti budu muset střihnout pokutu. No ty, já jenom chčiju, ty vole. No právě, ale kde? Na veřejném prostranství. To bude za 50. A na kolik by přišlo? Hele, nech si ty no, přišlo by to na 50, ty vole. Vypásneš to pruhovaný pyžamo, jak jsem ti to sliboval. Hele, a jste vy vůbec policajt? Co takhle nějaký odznak? Vybafnout na někoho, že chceš pade jen tak bez oznaku? To je pěkný živobytí, co? Ale já vám nebudu dělat problémy. Náhodou jsem jeden... No, náhodou, ty vole.
Možná, že by se vám mohl šiknout. To by mě ale zajímalo, kolik by koštovalo takový nálezný. Dej ho sem a upaluj. Ale no tak strejno, takhle se obchody nedělaj. No ale dobrá, pro tento krát... No ty prosím tě, radši fakt vypadni, ty vole, než se tady něco stane. Tak, tady jakýsi policajt, nevstupovat za přerušovanou čáru, ty vole. Jít dovnitř, nevím čím tady mám zazvonit, vole, jestli tady mám bimbasem o to zaklepat, no. To je krása, ty vole. Přes tuhle potvoru živej neprojdu. Jo, teďka se tomu psovi se měla dát, myslím, ta svačina. A tady, šéf má rád busty. Sice je tam napsané něco jiného, jo, ale... Ale budíš. Tu máš bustík. Tu máš bustík, ty jsi bustík, ty vole. Jdi dovnitř. No a mám hovno. Přes tuhle potvoru živej neprojdu. No a mám hovno, vole, a mám po svačině. Šlupka od banánů, já ho zastřelím toho psa, ty vole. To nebude srát. Ty vole, tak teďka... Teďka ty vole, nevím. No, tak se asi vrátíme ještě ke spáleništi. Jo, tady, vole, můžu tak zazvonit, já si promluvím tady s tímhle tím hasičem ještě. Přece jim ho jen tak nevemu. Třeba ještě budou potřebovat. No to si nemyslím, ale dobré, jdeme tady za tímhle tím hasičem, za tímhle tím firemanem. Je to je ale hejt, co, pane hasič? Tak jak se to přihodilo? Vy to prošetřujete? Ne, vole, to chci to tady napsat do novin. Nebo že byste si tu uniformu koupil někde u Vietnamců za 5 000. Prosím vás, prokažte si někde. Takhle, na policajta to se... Teďka už můžu, ty vole. Tak, to, kde tady mám? Policajní odznak. Tak. Tady legitimovat se. Odznak. A vůbec, kdo si tady hraje na policajta? Pěkně, jen mu dej tomu Šulinovi. No, někdo to tu všechno polil benzínem, když slavnost pevnic vrcholila. Pak už stačilo jenom škrtnout círku a výsledek byl. Super, ty vole, ty jsi hotový detektiv, kurňa. A navíc při takové slavnosti, no, z toho bude pěkný malér. Cítím, že něco visí ve vzduchu. Nevšiml jste si něčeho podezřelého? Já ne, ale nějaký chlapík od vidle prej viděl dvě postavy, jak odtud mažou pryč. Krátce poté, co to celý blaflo. To bude asi ten, co to celý natočil. Už to dávali i v televizi. To už běželo v bedně? Teda ty dnešní paparazzi. Ty nemají nic na práci, zeptat se na Čokla. Viděl jste toho Čokla? Bestie jedna. Normálně mě lafnul. Kubišovou nej. Ta ho prodá na sekanou. Jasně tak, ty vole. Měl byste náhodou lékárničku? Trochu si to... Ty vole, ale hasič. Takovou malou lékárnu se... Ne, zdravotník. Ale nevím, jestli mám něčemu bude. Klidně si ji můžete nechat. Ukažte. No dej mi to, no. Díky. Dal mi tam jakýsi štůsek bankovek. Jo, ale já jsem to teďka posral, protože... V té lékárně se mělo použít to projímadlo na toho Čokla. A já už ten párek nemám, ty vole. Takže teď nevím, jak se to tady mělo dále řešit. Nicméně to už není vaše starost, vážení přátelé. Jo, jak já to tady vyřeším, ale pokud máte zájem, samozřejmě můžete si tady tuhle tu hru zahrát sami. Já si myslím, že to teda stojí za to, jo. Že jsme si tady za tu půl hodinku zase něco málo ukázali, je to samozřejmě legendární hra, jo, nebo legendární série her Polda, kdo by to neznal, jo, Nesmrtelný Luděk Sobota, takže já si myslím, že tohle to rozhodně stálo za natočení, jinak mám od mého věrného diváka Don Davea dárek vlastně na Steamu, který mi věnoval remasterovanou hru Polda 3, ale uvidíme, si natočím tady z tohohle toho DVDčka někdy potom v budoucnu, nebo jestli natočím tu remasterovanou ze Steamu, jo, a pokud budete mít zájem, můžeme se samozřejmě někdy vrátit i ke hře Polda 1, jo, kterou také mám, sice jsem ji teda v dětství nehrál, dostal jsem se k ní až teďka na vlastně doporučení mého herního kolegy Pira.cz, nicméně nemám nic proti, že bychom si také někdy spolu zahráli a ukázali si vlastně ještě předchůdce tady této hry.
Jinak pokud se vám tady tato hra líbila, tak já vás poprosím o udělení lajku, napsání nějakého pěkného komentáře, zapnutí odběru či zacinkání zvonce. No a vy už jste se dostali až do tohoto videa konce, takže to je pro dnešek teda všecko. Vy se mějte krásně, házejte psům bušty, skládejte básně a ahoj.